No já si myslím, že do toho utkání jsme vstoupili tak, jak jsme chtěli, vstoupili jsme do něho dobře, myslím si, že jsme byli i herní. Mám pocit, že jsme domácí přehrávali a vyústilo to vlastně v tu branku na 1-0. Tam nám akorát ještě předtím zahrozil Kuba Janecký, nám tam zahrozil ještě hlavou, ale myslím si, že jinak od té doby jsme ten první poločas měli v rukách a je škoda, že ten vstup do druhého poločasu nám moc nevyšel, kdy vlastně jsme byli trošku nervózní, možná jsme měli strach o výsledek, ale říkám, my jsme měli potvrdit na 2-0 a domácí ten jejich tlak, prostě oni byli pořád na dostřel jednoho gólu, tak ten jejich tlak by odpadl a mohli jsme si odvést 3 body, ale bohužel máme jenom bod a tím jsme se odsoudili vlastně k sestupu. Je to hlavně škoda, protože Opava si tu ligu zaslouží a padá to na hlavu nás všech, je to zasluha nás všech, co jsme v týmu, všech, co jsme v klubu. A musíme si říct, že je to naše vina a určitě je škoda, že se v té Opavě ta liga hrát nebude, protože je to škoda jak pro to město, pro opavského fanouška i pro ty hráče, ať už pro ty mladé nebo pro vlastně kohokoliv, protože rozdíl mezi tou první a druhou ligou je obrovský. A myslím si, že Opavě ta liga slušela a jenom škoda, že po tom postupu, kdy si myslím, že jsme měli výborný kádr, hráli jsme i dobrý fotbal, je škoda, že se to takhle nechalo zajít takhle daleko, že jsme spadli. No, ono to je asi úplně jedno, z jaké soutěže jdete dolů. Tehdy jsem byl mladý, měl jsem 18 let. Je to docela dlouho a ta motivace dostat se zpátky na vrchol nebo do té ligy byla obrovská. A teď mě to mrzí, protože vím, kolik práce nás to stálo, jak všechny kluky, kteří ten postup vybojovali, nebo všechny lidi, co pro to pracovali v klubu. Ta cesta nahoru není jednoduchá, těm týmům z druhé ligy se nepostupuje snadno a je to obrovská škoda. Myslím si, že jsme to měli uchopit daleko líp. Já bych tohle bych nějak dál nerozváděl, to ještě jsou 3 kola do konce a co bude po sezóně, se teprve bude řešit a s tím, že se nemá s kým jednat v klubu, to bohužel je nešťastné, jak to dopadlo a celá ta situace teďka je podle mě nešťastná a dál bych se k tomu nějak asi nevyjadřoval. Určitě jsme to nějakým stylem vnímali, v tom klubu jsme a víme, co se tam děje, takže nějak jsme se o tom bavili, ale do dnešního zápasu jsme se tím nechtěli moc zabývat, my jsme hlavně, protože už před dnešním zápasem ta naše situace byla kritická, neli už skoro beznadějná, tak my jsme chtěli ten zápas hlavně vyhrát pro sebe a pro ty lidi v Opavě, protože si myslím, že už jenom kvůli ním bychom tu sezonu neměli nějakým stylem jenom dohrávat, ale snažit se odevzdat aspoň nějaký bojovný výkon a přivez domů nějaké body a myslím si, že dneska jsme na to měli a takhle jsme to chtěli těm lidem aspoň trochu vrátit, i když vím, že to je taková slabá náplast. Já myslím, že to je směs všeho. Prostě jeden zápas to nedělá. Bylo tam spousta promarněných zápasů, které jsme měli dotáhnout do vítězného konce. I individuální chyby, výkony všech hráčů v týmu, myslím si, že prostě to je směs všeho a to, že někdo spadne dolů, nikdy není o jednom hráči, ale je to spíš o tom celém kolektivu a jde to na zada nás všech. A tak to prostě je, my jsme se po to podepsali všichni, včetně hráčů, včetně trenérů, včetně vedení a bohužel to jde za náma a takhle si myslím, že rozpitvávat. Já jenom můžu hodnotit naše výkony jako hráčů a ty si myslím, že v některých fázích byly fajn, ale bylo to málo na to, aby jsme se v té lize zachránili a myslím si, že to, že padáme, si myslím, že hodnotí všechno. Nevím, jo. Myslím si, že v zimě jsme kádr posílili dostatečně, myslím si, že přišli kvalitní hráči, kteří kvalitu mají. Ale když člověk hraje o záchranu, tak si myslím, že ta atmosféra a to rozpoložení, ve kterém jde hráč do zápasu, je úplně jiné, než když se pohybuje ve středu tabulky. Pro některé to bylo nové, protože my vlastně poslední 2 sezony jsme tu záchranu hráli, takže my myslím, jsme věděli, o co jde, ale pro některé to třeba byla nová situace, se kterou se těžko zžívali a vlastně když
jsme začali a myslím si, že ten obraz hry byl dobrý, ale nepřišli s tím nějaké výsledky a nepotvrdilo se to bodově, tak se to psychicky potom projeví na každém hráči. No a ty výkony jdou potom dolů, takže já si nemyslím, že by to bylo nějak, že ti hráči, kteří přišli, by neměli kvalitu, ale spíš tím, že my jsme se do té bažiny dostali sami a bohužel jsme se z ní nedokázali vyhrabat.